to byla lava. Mohla jako přes tu stěnu. Oh my god. Mene, ty jsi nějaký vole, ale saskama. Ty je zkastný. Já nevím, ale já mám hladně to. Mene, ty jsi zapatý, ty jsi zapatý. Nežitem však, nežitem, prysám. Co je za dešku? Bruh. No zabít, já jsem chtěl větší damage jako ne. Nežo. Hlava. Kde? Jak jako skill mluvou hodinu? Protože tam byl minulý donate z minula, chápeš, to tam nebyl, nezačínali jsme od nuly. Všechno abych si hlídal! Sekneš se v tamtom a přijdeš o hodinu života. Sekneš, uděláš miniaturní chybu a přijdeš o tamto. Uděláš tamto a uděláš, přijdeš o tamto. Všechno hlídat. Vždycky zakonitě uděláš v něčem chybu, nikdy neuhlídaš všechno. Streamal o hodinu navíc, ryb. Ne. Já končím. Chci jít mě, prosím, děkuju moc krát, ty k***a jebanej. Kámo, to jak bylo jako... Já nevím, mě ty areny nebaví ani z***, kámo. Kámo, jak jsem ho nezabil, ale ten týpek měl být dead legit, Rezi. Kámo, ale to ti m*** na hlavu. Mal hodně sabíků byty a podporuje mě tady. Střílej. Vidíš, proč předtím jsem řval takhle a teď řvu tak, jak řvu. Kde nastává chyba v programu? Tarpuju vám, jsme v zóně. Far, Korunu. Hráli to úplně zbytečně to hráli. On je dead. Kur... A kurva, ty zmrdá. Auto. No, ještě. Nice, pass, hurt me. To mine takhle. Prostě pumpa mu dala, normálně dobře. A pak delayovala. Aha, si jako myslím, že to je strašně neviditelný, nebo? Já nemám broko zase, já je. No, on má zase nejlepší broko. Můžou to odstranit! Proč to každej hraje? Proč? Proč? To každej hraje. Tam. Dobrý, tam nepomůžu mít tohle tričko, před tohle nový tričko. Zmatek. Ne, Richarde, nikdo nepůjde. Já jsem se ho snažil oddělit buildem, když tohle je nejhorší. Já jsem přímo přiblížený k němu, teď zběsile skáčeme. Tím, že skáčeš, tak prostě ho nevidíš. Snažíš se spamovat buildy, aby to bylo prostě mezi vama, ale ono to nejde, protože už je tak hrozně blízko, že to neoddělí. A potom se stane přesně tohle. A to je pravda, jak se to, co říkala. To je totální mrtka. Na tohle umírám v 90% případů. Poslední je tady. Ikonek na FT. Já. To jak z ním píče na Discordu. Uj. Zablokoval. Ne, insane. Ježmarja, tak on cáře, ale totálně. Jo, obskok, 200. No, tak je Erik Kruzak. Co nás za barvy mi, ne? Nevím. Můžete jít tarpa? Nevím, protože jsem se, nevím, píču Tracy, tak já nevím. Tak třeba, že Edit Corsova a pak ho blokl, tak nevím, drž píču. Tak přeje obskok vypadá sick, že jo, když obskočíš, když obskakuješ kounu, otočí se a dáš mu 200, tak to vypadá dobře. Pokru mě. Kde 200? Kamu, co to, jak to legit vypadá ten stream, kurva, tady. Stop, dead! Nice. 150, vole, dead! Nice. Mám štěnu? Mám dokily. Kuk, kde jsem? Bočí. Já mám na poldu. Rád bych si zafightil tohle s tím malutem.
No hlavně mi nemám mrtka bitrate, nebo teď už možná ne, ale měl. Okay. A proč se mi letit kvůli toho, jak mě dropne zlatý spas? Ano. Hru. Jo. Ano. Počkej, oni byli v gra... Já to jsou vlastně tam ty grants. A jak to, že jdou najednou oba? Ne, já nemám nic, kamo, leček. Mám ne, on se teleportuje! To už bylo na 300 bode. Aha, čupu! Jste taky píčený. Co meleškvej ty, držu boost, což na Discordu a pak se ti píše, co máš říkat. Box like fish. Tak Janik, jasně, ale jakoby potřeba by ten vlčák byl tady zaregistrovaný, že jo? Toho vlčáka bych tam hodil, jestli ho najdu. Boom. Chat. Tak jsem dohrál, no, jako nemám náboj do ničeho. To je mega zábavná hra, mega si užívám. Já mu nechám tři, zhoř. A kde je ten typ, který mu se dal 200? On je na haj někde, vole. Tak se tím píče. 25? Na, já z toho. Co je, kámo? Kámo, teď to hru jsem tak 10x noklej, ty píče. A tento typ má jodu. Ale. AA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 A
Co? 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 Chápeš, já prostě jsem magnet na ty sračky. Dívej se, co zase dostávám. On to věděl, ne? Ty pič. Sr... Hnusný. Kamarade happy. Na. Ty pičo, už jsem si myslel. Zabit. Vyběhni Venom a Arno. A našel ještě brako... Kámo, jasně, že to má Godbernu a brokovnice a maskara, maskara, no. Kdo jsem brda? Znáš to, zvedej, bráško, kámo, Kingu. To je za klip, kurva. To je klip, jak jsem dal minimum carry, nebo se mi to zdálo? On mě ten Devon pak se ignoruje a hraje Genshin, takže drž hubu. Drž sem na tebe na strana. Čau. Co mě načkal? To nejde zvednout. Co se děje extrémně důležité. Macin vytočen. Co hovor, když streamuje. Co se děje extrémně důležitého? Proč mi kvůli tomuhle telefonuješ? Ser na to, netelefonuj. Proč mi kvůli tomuhle telefonuje? Koukni na mého kamaráda a Nunsber na 6. Ona nejde vidět hra na streamu, proč mi kvůli tomu voláš? Já to mě stavá, kámo jsem chtěl být. Všechny jeho, myslím si, že... Kámo, mě to nezajímá ten tvůj kámo, kámo, nezajímá mě ten píčus, nezajímá mě to, je to slabý kot, chápeš? Budeš jako tak jasný. Jeb, kámo. Pošli mi těch 30 korun, kámo, až budu pít po pláži do p***y. Best of Boost Band Unor 21. Chci se na to dívat nebo ne? Než začne samotný video, tak budu moc rád. Máš díru v hlavě, nevám. Kamu, já vypadám ze strany, jak strašnej píčus, ale... No, co v pohodě.
Špičo retro. Čerejte někdo saba, prosím. Takže až like na video a taky odběr a samozřejmě taktéž můžeš použít kód EMBU nebo BoostBand ve Fortnite item shopu. Učíš si video. Kapři, já tě slyšel. Jak mluví retro, píčus. To byl starý setup, retro. Tak, co mi myslí? Dobrý, já končím. Kamo, mě dám noscope hlavu! Tak jdem fightit, kámo. Ne, jde, utíká zase. Přeber mu opak sajovek, Martazi. Kamo, v ten moment, ty... Čo, kámo. Počká, se bych chtěl do odnes dneska. V ten moment, co... Shit, bro. Tenhle klip jsem nikdy nepochopil, to je dosáhl klip, kde dám Viltové rakety. Čítaný. A má třeba 40 sekund. Ale klip, že ho nezabiješ. Já ho nezabiju, ale... Pře mě dojdou náboje, mě dojdou náboje, kámo. A dneska končím. To je poslední hra. Dva... Au, já se nemůžu svát. Au, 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 au. Já ho nezabiju, ale... Pře mě dojdou náboje, mě dojdou náboje, kámo. A dneska končím. To je poslední hra. Dva děleno, dva je pořád dva. No, já jsem na klubě vystříženě z kontextu. Tak jsem hrázně vděčnej. Já mám moc matra, ty kokote. A dneska končím. A líbnul jsem a zapl jsem další. Au, moje břicho. No, a čím jak bude hrá prostě, on je nepušne. A já ho nemůžu pušnout, protože nemám matra. Řekni Jamie o matra. Co? Tohle nechápu, jak jsem luznul. Já končím večer dneska. CO DĚLÁM?! A co to je za tejpka do kundy zás? Kamo, cože? To nemohl být můj účet, já bych si tam asi nikdy nekoupil. Já není to můj účet, tam nemá kde. Nebo možná... Kamo, můžeš mě říct, kolikrát mě proselí s... Co? Jak tohle třeba lůznu? Jo. Tady zábradlí zase pro změnu. Dobrý, já půjdu mrdám. Kamo, jak tady vypadám, píče, já jsem tady ležit mrtvej, čum na to. Čum ležit. Co je? Upír. To bylo... Kde seš, kurva? Čum, kde jsem? Aha, nice. Jaký jen jsi vzal? Na tom boxu? A teď úplně jinde! Au. To byl ještě starý mik. Ne! GG, prohráli jsme. Počkej. Ty jsi kakat. Ty jsi kakat! Dělej. Au. Já dobrý, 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 já žiju, já žiju, já žiju. Mic, proto to... Idiot, to je, prostě jsem skákal. Proto to bylo tak nahlas. Mi to řekni, ne, do píči aspoň. No tak já nevím, já, že to vede zpátky, já tam skočím a vědu tam, vole. Ano, jsem rád, že někdo tam venku zkouší, jestli mu funguje motorka. Funguje ti! Ale pak přestal. Teď ten třetí dostal snipe. Ty píčo, to je fiesta zase. Tohle bylo fucking, tohle je boostband skin. Ne, tam jsem hrál v téhle season pořád, ale. Pojď booste, najetej. Měl jsem ještě editnout tu kounu, ale dostal by complete bullet. Zničen, smazán. Ty vole, to mi dostal bullet, jako. Jo, ale jak mám užívat života? Jsi tě zeptá, jak mám užívat života a ty mě píšeš užívej života. Díky. Pičo, mě faze v těch schodech! Já tak ho zabiju. NEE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 
můžu ležit. Dobrý, já už nejdu. On mi to sebere na poprvý a to ležím mrdám do prdele tu hru zasranou. Oh my way. Zasnou skoup, že? To se tři a ty vole. Čau, ty